A kde teďka budeš chytat hokej? Tak ještě, ještě není rozhodnuto, nějaký, objevili, se nějaký i další týmy, který, který mají zájem, takže teďka, vlastně se, teďka se rozhodnu, rozhodnu se nad tím. Samozřejmě trénu pořád v Gelfordu a uvidíme, jak, uvidíme, jak potom, jak se, jak se ta situace dál vyvine, ale ale taky ne, je to jedna z věcí, která, která zase mě až tak, až tak nestraší, takže, takže vyberu podle toho, aby se mi to, jak se mi to nelíbí líbit.